bolí krk, že to sám dělá, když mě bolí krk. No, má mít letality trošku, ale... Tak to zkusíme. Nemám jej, já bych možná šel ten Halo Blades, radši jsem si asi lepší, no. Jo, vole! Chiropraktik, to času nemám. Čekací lhuta měsíc na chiropraktika. Upadne krk do té doby. Dívej, jaký třeba to taky. Strašně dobré. Možná by jsem byl právě vtedy v base? Co kurva? Jak právě vtedy budeš v base, vole? Ondravec jako netradí se mnou, nebo co? Tady tradím sám zase. A Barousa. Zabiješ! Co děláš? Zabij! Proč se má dva killy? Ok, ten hook se neměl sežrat, no to jako ne, no. To jsem jako pochtal, ale měl mít dva killy. Co to bylo? Ten tak byl, se teleportoval, ne? Před mým dvojitým Včkem. A je tady štrudl, no, dobrý. GG, Alka, ne. Dobrý Alkane, no. Ježiš, já trošku farmím, že se mi zdá. To je mi líto, no. Sak. Sak. Já nevím, jako ono tady není, no, prostě to. On bravec není, prostě. Takže by tam skočil a zaužil to prostě. Má ghost tedy. Ježiši Maria. Ocenil bych, kdyby si zvyt... táhl hlavu z prdele a trochu fajtil. Ale nemusíš, jestli nechceš. Dobrý, nechám tak. Jak se daří hry Áďo? Já jsem Adela, říkáš Áďo, nebo co? Vy neznáte moje jméno? Jo, a Ádo. To je ještě horší, no. Fajtí! Máš full HP! Ale kdyby šel hned. Jesus, Oravec. Ondravec, vole, nebo co to je? Otázky Václava Ondravce. Jara, on se dá říkat Áďo, sice je to weird, ale dá se? Ne, nedá. Protože jsem to já řekl. Nic jak džuku, ty vole, jsem byl dobrý, ne? Nejde nic to. Pojď ho zabít. Je mrtvej. Tačí, jak jsi můžu kill, kurva. Problém živýho. Je to takhle. Zabij to. Jak jsme OP, dívej se, dívej se. Máme Aero, Exhaust, všechno. Damage je 3, vrtě, vole. Co bych ještě chtěl? Máš tady pivko, bramburky. Konečně to zahrála dobře Nila? Jože. Lol, on to pochcal. Véčku, dívej. A další Véčko, a ta Aero, tak, bum. Au. Nic to. Za dobrotu na koktu. 70 korun na hodinu. To je popití. Tolik? No tolik no. Hele, jaký jsem zlokil. Ha. Je slounutý. To jsou věci, dívej. O můj bože, krása. Hej. Až Aerovi se asi nevyplatí fullovat, nebo co? Ne!
Bum, dívej. Bum, dívej. A sám eruje hluku, ne? To je úplně bomba. Tady máš volej. Další volej. A volej. A volej to bude. A volej. A další bude volej. A volej. A volej. A volej. A my jsme Aero, a to vadí, protože máme volej. A volej! A volej! Čau Adame, jak se máš, pane? Dobré. Já nemůžu se jíbat. 372, 372. Neoutplaynutelné. A Ondravec najednou večer celý natěšený fajčit, když jste ve dvou. To je úžasné ovšem. Že tady chystám, dívej! Kam jsem hodil Aero, lol? Co to bylo? Kam mi ten Aero letěl, mi řekni. Co ale jako myš na minimapu, jo, nechceš říct, vole. Nevadí, máme i tak, ne? Asi ty tam dívej. A jdeme dál. Vyskenuju okolí, tak tady je. A všechno se můžu uknout, dívej. Tudu, stačí se mi líbil od A do Z od Nightbula. Mně ne. no, takže asi tak. ne, mě zná, nevím já to jak si dělat. Tak to dělá opat, ne, ježiši. Nebudem kopírovat opata. Letí Aero, letí Aero, letí Aero. A trefí, trefí, trefí. Tyler kopíruje opata, ty vole. Faker kopíruje opata, nebudu kopírovat tady já, ne? Já mu dám pokouřit. A ty. A, kdo jsem to chytil, no. Už zdrhá, dívej. To je tak opět ta aše, pane bože. Já chci. Chci? Nádherný, že? Bum, tak. Hotovo. Aj, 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 aj. Oh. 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 Oh yeah. A teďka dáme malignance, ať máme častější ultimátku. OK? 37 sekund, chudno. Jej. Aero. A nic, sakra. Nevadí. Dívej, co dostávaj, ne? Tak a tady budu stát a střílet, tak kunda, jo? Okay. Tak kde tým? Sakra. Jak se rad mě obíhá, dívej, vole. Ale já nemůžem. On má ignite na Xerata. Jesus, lol. Ale solidno. Jestli se vám videa líbí, tak nezapomeňte na like, komentář a odběr. Opravdu to nesmírně pomáhá. Díky.